Ahoj, vítejte u dalšího krimi příběhu. Ze všeho nejdřív bych se vás chtěla zeptat na to, co si myslíte o mém novém intru, já jsem z něj třeba naprosto nadšená. Dnešní příběh bude opět velmi zajímavý. Povíme si tragický příběh takzvané humří rodiny. Nejvíce se zaměříme hlavně na jednoho jejího člena, muže jménem Grady Stiles, který byl jak vrahem, tak obětí. A obětí se nestal kvůli svému handicapu. Pojďme to vzít jako vždy, hezky od začátku. Grady Franklin Stiles se narodil 26. června 1937 v Pittsburghu v Pensylvánii. Narodil se do rodiny, kterou už od půlky 19. století trápila ektrodaktylie. Konkrétně se v rodině měla vyskytovat už od roku 1840 a postihla nejméně 5 předchozích generací. Někdy se tomuto onemocnění také říká rozštěp ruky nebo rozštěpená ruka, ale tato deformita může postihnout i spodní končetiny. Jedná se o vzácné, vrozené onemocnění, které deformuje končetiny. Ektrodaktylie způsobuje to, že prostřední prsty končetin buď chybí, nebo jsou jakoby vrostlé do palce nebo do malíčku. Prostředníček často opravdu na těch končetinách není vůbec. A v důsledku takovéto končetiny velmi připomínají klepeta. Lidé jim bohužel říkají vyloženě humří klepeta a nemoc se označuje i jako syndrom humřích klepet. Mně toto označení docela vadí a v tomto videu ho asi ani už nějak extra používat nebudu. Možná minimálně ve spojení s Gradym, protože ten se takto označoval sám, stejně tak jako jeho rodina. Jemu to vlastně vůbec nevadilo, ba naopak. Takže tímto nijak nechci nikoho urazit, tento výraz používám jen ve spojitosti s rodinou Stylesů, o které vlastně vím, že to nebrali jako urážku. Pokud jsem se tím někoho dotkla, tak se za to omlouvám, opravdu to nemyslím špatně a už vůbec ne jako urážku. Pojďme pokračovat. Toto postižení se může objevit v různé závažnosti, nebo jakoby v různém rozsahu. Někdo se například narodí pouze s jednou takto postiženou končetinou. Často to však bývají obě horní končetiny. Ve vzácnějších případech jsou postiženy nohy. V nejvážnějších a nejvzácnějších případech se však miminko může narodit se všemi končetinami postiženými ektrodaktylií. Grady měl dvě sestry. Jedné z nich se tato nemoc úplně vyhnula a měla všech 20 prstů naprosto v pořádku. Druhá sestra takové štěstí sice neměla, ale nebylo to tak hrozné, protože ektrodaktylie postihla pouze jednu její nohu. Rodiče se na doporučení lékařů rozhodli ten špatný kus nožičky dítěti nechat amputovat a pořídili jí protézu. A díky tomu byla dívka schopná chodit. Pokud by se amputace neuskutečnila, nemohla by na ní vůbec jakoby došlápnout. Takže tím rozhodnutím jí výrazně zlepšili kvalitu života. Bohužel Grady ho takové štěstí jako jeho sestry nepotkalo. On se narodil s ektrodaktylií postihující všechny jeho končetiny. A právě proto, že trpěl tou nejhorší formou této nemoci, se jeho otec, který se také mimochodem jmenoval Grady, obával, že se chlapec neuživí. Oni neměli zrovna moc peněz vlastně na to, aby ho poslali na nějakou dobrou školu a poskytli mu dobré vzdělání. Navíc by ho možná s jeho postižením tehdy ani nikam do lepší školy nepřijali a už vůbec ne do lepší práce. Bylo potřeba, aby pracoval rukama, aby si našel manuální práci a to bohužel nemohl. Kvůli tomu, že nemoc zasáhla i jeho spodní končetiny, byl Grady upoután na kolečkové křeslo. Školu sice normálně navštěvoval, ale jak už to tak u dětí bývá, nesetkal se u nich s pochopením. Spolužáci ho šikanovali a nesmáli se mu jenom vloženě kvůli jeho postižení, ale dobírali si ho i za ektrodaktylii jeho otce a celé rodiny. Neměl to jednoduché a byl velmi uzavřeným dítětem. Jak jsem řekla, jeho otci to dělalo starosti a tak se rozhodl zasáhnout. On měl postižené obě ruce a tak se Grady starší zapojil do kočovného představení, zvaného Freak Show. Omlouvám se za ten výraz, ale tenkrát se to označovalo za obludárium.
Jednalo se v podstatě o jakýsi cirkus, ve kterém se různě předváděli lidé s postiženími, fyzickými abnormalitami a s neobvyklými talenty. Grady starší se rozhodl do představení zapojit svého syna a chtěl mu tím zajistit zářnou budoucnost. Grady mladší v cirku se vystupoval už od svých 7 let. Grady starší vystupoval jako humří muž a Grady mladší jako humří chlapec. Grady mladší své diváky vítal následovně. Přeji vám krásný večer, dámy a pánové. Já jsem humří chlapec. To, jak vypadám, není způsobeno drogami nebo zákeřnou nemocí, ale dědí se to v naší rodině. Konec citace. Právě kvůli působení v show se celá rodina přestěhovala do Gibsontonu na Floridě. Gibsonton se nachází asi 12 kilometrů od Tampy a dodnes je tato oblast známá svými častokrát podivnými lidmi a jejich představeními. Vznikla tam velká komunita lidí, kteří jinam nezapadali. V Gibsontonu se ale mohli cítit jako doma a jako mezi svými. Grady se nikdy příliš nezajímal o názor diváků. Vystupoval jen pro peníze a bylo mu jedno, jestli bylo jeho publikum ohromeno nebo ne, nebo jestli se mu někdo směje. Později mu to opravdu přestalo vadit a přestal posměšky prostě řešit úplně. Navíc si tím rodina vydělávala dobré peníze. Podle všeho si za sezónu přišli na něco mezi 50 a 80 tisíci dolary. To je i v dnešní době dost peněz a co teprve tenkrát. Pojďme si v rychlosti říct něco o hlavních hvězdách tamního tehdejšího cirkusu. Účinkující se dělili do 3 základních kategorií. Do první patřili lidé, kteří, jak to říct, si svou výjimečnost vytvořili sami. Byla mezi nimi například tetovaná dáma, která byla, jak jistě tušíte, v podstatě potetovaná od hlavy až k patě. Do další skupinky spadali lidé, kteří vynikali nějakým neobvyklým talentem. Do této kategorie spadali třeba polikači ohně, mečů a tak podobně. V poslední a v diváky nejvíce oblíbené kategorii jste mohli najít lidi, kteří se svou výjimečností už narodili. Tam patřil právě humří chlapec se svým otcem a mnoho dalších. Byla mezi nimi třeba Betty Lou Williams, která udávala, že jí z břicha roste její sestřička. Betty je pokládaná za nejlépe placeného člověka v tomto biznisu. Dalším účinkujícím z této kategorie byla opičí dívka Priscilla, která měla 2 řady zubů, černé chlupy po celém těle a měla vlastně i vousy. Na jevišti vystupovala s opicí, která jí měla být podobná. Dále jste se mohli přijít podívat na jejího milence, takzvaného aligátořího muže. Jeho jméno bylo Emmett Bejano. Ten trpěl zvláštní kožní chorobou. Jeho kůže byla extrémně suchá a odumřelá stará kůže mu neodpadávala zavčasu. Vlastně tak, jak by měla jako normálnímu člověku. V důsledku se mu na těle tvořily suché útvary, které připomínaly kůži aligátora. Priscilla a Emmett do sebe byli velmi zamilovaní a když začali plánovat společnou budoucnost, narazili na překážku v podobě dívčiných rodičů. Ti nechtěli, aby vztah s chlapcem narušoval její pracovní morálku. Ona ale Emita upřednostnila a ti 2 ze show odešli. Dále se však živili v podstatě stejným způsobem. Chci vám ještě přečíst, co dívka uvedla, když jí byla položena otázka ohledně urážek, kterým musela jak ona, tak její manžel čelit. Řekla: v naší práci se bavíme. Když si ze mě začne někdo dělat srandu, říkám: já se tady na tebe můžu dívat zadarmo, ale ty jsi mi za to, že mě můžeš vidět, musel zaplatit. A Emmett svoji ženu doplnil následovně: tahle práce je o upřímném úsilí a jsem víceméně hrdý na to, že si mohu na živobytí sám vydělat a mohu dělat cokoliv, co může kdokoliv jiný. Příroda občas činí legrační věci, ale já jsem žil normální život. Konec citace. Teď se vraťme k rodině Stylesových. Grady mladší si práci v cirkuse naprosto zamiloval. Cítil se tam jako mezi svými. Všichni účinkující byli jedna velká rodina a Grady konečně někam zapadal. A ne, že jenom zapadal, ale stal se velmi oblíbeným.
Byl tamní celebritou a patřil k hřebům představení. Všichni z účinkujících se s ním chtěli přátelit a učili ho mnoha věcem. Právě díky nim se naučil, jak držet pero a psát, nebo jak hrát basketbal a jiné sporty, které vždy hrál na vozíku. Naučil se tam ale také více využívat sílu horní části jeho těla. Vyvinul si ji opravdu nadměrně a dokázal se pohybovat i bez vozíku. K pohybu využíval hlavně ruce. Bohužel právě lidé ze show mu ukázali, jak používat zbraň. Gradyho popularita byla poměrně vysoká i u dívek. 17-letá Mary Teresa se k cirkusu přidala potom, co utekla z domu, aby unikla svému agresivnímu otci. V té době už byl Grady v podobném věku jako Mary. Ta se do Gradyho velmi brzy zamilovala. Říká se, že on ji ale ze začátku docela ignoroval. Zájem o něj totiž jevilo opravdu mnoho děvčat. Nakonec však šarmu mladé Mary podlehl. Mary Teresa v cirkuse nejdříve nevystupovala a dělala spíš takové ty pomocné práce s chystáním představení a nějakou dobu prodávala lístky. Ale Grady ji pomohl se postupně vypracovat až na asistentku kouzelníka v jednom z čísel. Poté zaujmula místo hlavní aktérky představení. Byla známá jako elektrifikovaná dívka nebo zelektrifikovaná dívka. V angličtině je to electrified girl. Ale našla jsem i výraz elektrická žena, tedy electric woman. Mary Teresa byla v průběhu vystoupení připoutaná na jakési elektrické křeslo a údajně někdo prý opravdu jejím tělem tu elektřinu hnal. Pravděpodobně se z velké části jednalo o podvrh, ale je možné, že nějaký malý proud opravdu přítomen byl. Ale neví se to jistě. Grady a Mary Teresa se vzali v roce 1958. Manželství bylo ze začátku, jak to tak bývá, dost idylické. Později se ale vyskytly problémy. Netrvalo dlouho a Mary si uvědomila, že se provdala za agresivního muže, plného zloby. Grady totiž začal pít a alkohol v něm probouzel naprosté monstrum. Stal se z něj alkoholik, který byl jak manželku, tak dcery. Páru se narodilo hned několik dětí. První dvě děti však umřely krátce po porodu na zápal plic. První dítě byla holčička a druhé chlapeček. Třetí dítě bylo prvním, které se dožilo dospělosti. Byla to dívenka jménem Donna, která se narodila bez jakéhokoliv postižení a její končetiny byly plně a zdravě vyvinuté. Čtvrtým potomkem tohoto páru byla další holčička. Tu pojmenovali Katy a Katy ektrodaktylii podědila. Katy byla otcovou oblíbenkyní, protože s ním úděl ektrodaktylie sdílela. To se projevovalo také na tom, jakou z dcer byl více. Jeho násilí bylo hrozné a kruté. Sousedé dosvědčili časté výkřiky vycházející z obytného přívěsu, ve kterém Stylesovi žili. Nebylo tajemstvím, že když se Grady napil, fyzicky napadal všechny okolo. Používal svou nesmírně silnou horní část těla k tomu, aby z vozíku se skočil na podlahu a vrhl se na svou oběť. Stylesova rodina vypověděla, že v těch chvílích vypadal opravdu jako rozzuřené monstrum, za kterého někteří měli. Vypadal přitom prý doslova jako nějaké divoké zvíře. Své ruce používal jako zbraň. Zaprvé měl obě ruce jakoby mnohem větší a rány prý bolely mnohem více než rány pěstí. Tvar svých rukou Grady využíval především při škrcení, kdy mu absence prostředních prstů přišla velmi vhod. Nejčastěji oběti byl přímo do obličeje a zaměřoval se především na oblast očí. Mary uvedla, že Grady byl tím nejlepším mužem, jakým mohl být. Byl velmi čestný a hodný, ale takto se choval většinou jen 2 hodiny denně, a to i hned po probuzení. Mezi 8. a 10. hodinou. Po 10. už totiž začínal pít a zbytek dne byl noční můrou. Mary dlouhé roky doufala, že se její manžel změní a promění se zpět v toho muže, kterého ve svých 17 letech potkala. Čekala ale marně,
Násilí se jen stupňovalo a v roce 1973 došlo k něčemu hroznému. Grady, opět posilněn alkoholem, svalil Mary k zemi. Byl ji a škrtil ji a nakonec jí přímo z těla holýma rukama vytrhl nitroděložní tělísko. Nitroděložní tělísko je formou antikoncepce a nejčastěji má toto tělísko tvar písmene T. Ale v historii můžeme najít i tělíska jiných tvarů. A vlastně zavádí se přímo do dělohy. Po tomto incidentu byla Mary tak znechucená, zhrozená a psychicky vyčerpaná, že se rozhodla od Gradyho konečně odejít. Rozvod se uskutečnil asi tak po 15 letech manželství. Donna a Kathy ale krutému otci neunikli. Mary se z nějakého nepochopitelného důvodu nedostavila k soudu ohledně svěření dětí do péče, a tak byly dcery automaticky svěřeny otci. Mary se později znovu provdala. Jejím druhým mužem se stal opět jeden z účinkujících v show. Jednalo se o Harryho Newmana, který sám sebe označoval za nejmenšího muže na světě. Mary a Harry počali dítě, chlapce, kterého pojmenovali po otci, takže Harry. Manželství se ale brzy rozpadlo. Grady se mezi tím také oženil. Jeho druhou manželkou se stala žena jménem Barbara, která Grady mu porodila dalšího potomka. Grady se dočkal syna, kterého pojmenoval po sobě. Takže v tomto příběhu máme už třetího Gradyho. Proto ho budu označovat jako Gradyho syna, aby se vám ti dva nepletli. Gradyho syn, stejně jako jeho otec, trpěl ektrodaktylí, která postihla všechny jeho končetiny. Grady, tedy otec, se rozhodl využít toho, že má dvě děti se stejným postižením a zapojil Kathy a Gradyho do svých představení. Nechali si říkat humří rodina. Vedli si naprosto výborně a tržby byly vysoké. Grady své děti potom nenechal na ulici vyjít bez kožených rukavic, zakrývajících jejich postižení. Chtěl, aby si lidé za ten pohled museli zaplatit. Grady Stiles, starší, tedy otec, se po nějaké době rozhodl, že už vystupovat nebude. Stále však s cirkusem cestoval a doprovázel své děti. Ty byly v tu dobu náctileté. A právě v tomto období Donna začala svému otci vzdorovat. Donna se zamilovala a chtěla se provdat za mladého 18-letého muže jménem Jack Lane. Ale Grady byl velmi, velmi proti. Donu ale nezajímalo, zda její otec souhlasí. Vdát se chtěla hlavně proto, aby svému otci unikla. Trvala na tom, že si Jacka vezme, ať její otec souhlasí nebo ne. To se Gradymu, který byl manipulativní a chtěl kontrolovat životy svých dětí, nelíbilo. Donna jednoho dne, když jí bylo asi tak 15 let, utekla z domu a žila s Jackem někde úplně mimo dosah svého otce. Toho to velmi naštvalo a údajně si najal soukromého detektiva, aby dceru našel. Nevím, jestli je to pravda, ale rozhodně se to povídalo po okolí. Když bylo Donně 17 let, chtěla si Jacka konečně vzít za muže. Všem říkala, že čeká miminko, ale údajně to nebyla pravda. Šlo o to, že jelikož byla ještě nezletilá, potřebovala k uzavření sňatku souhlas rodičů. Konkrétně otce, jelikož ten byl jejím zákonným zástupcem. Doufala, že když mu řekne, že čeká miminko, otec pookřeje a ke sňatku svolí. Doufala, že pro něj bude mnohem horší, že by počala dítě mimo manželský svazek. To byla tenkrát potupa pro celou rodinu. Grady se to ale rozhodl vyřešit úplně jinak. Není to zdokumentováno do detailu, ale pravděpodobně se stalo to, že Grady dal svoji dceři důvod věřit, že se sňatkem souhlasí. Den před svatbou se rodina sešla u něho doma a dostavil se i Jack. Donna si myslela, že je všechno v pořádku a chtěla, aby její otec konečně jejího nastávajícího manžela lépe poznal. V onen osudný moment Donna byla v jedné místnosti spolu se svými sourozenci, Kathy a Gradym mladším. Dále byla přítomná i její nevlastní matka Barbara a možná i někdo další. A v jiné místnosti si měli povídat Jack a Grady starší. Po nějaké chvíli se z místnosti ozvaly výstřely a když Donna v
vtrhla do dveří, uviděla na zemi ležet svého snoubence v kaluži krve. Měl střelné rány v hrudníku a za malou chvíli jí umřel v náručí. Grady, tedy její otec, byl jenom kousek od těla a v ruce držel střelnou zbraň. Ani na malý okamžik nepopíral, že mladého muže zavraždil. Tvrdil ale, že to bylo v sebeobraně. Došlo podle něj k hádce, protože mladému muži řekl, že se sňatkem stále nesouhlasí. Tvrdil, že Jack ho napadl a začal se s ním prát. A jelikož se Grady, chudák, nemohl kvůli svému postižení nijak bránit, musel chlapce zastřelit, protože se bál o svůj život. Donna později vypověděla. Můj otec si potom jen tak seděl na verandě a děsivě se usmíval. Řekl mi, říkali jsem ti, že ho zabiju. Konec citace. Grady stanul před soudem, kde celou záležitost chytře uhrál. K činu vraždy se bez jakékoliv lítosti přiznal, ale zdůraznil, že nemůže být vězněn. Žádné vězení by nemohlo zvládnout jeho postižení. A vězení by pro něj jako postiženého člověka bylo příliš krutým a neobvyklým trestem. Dále se odvolával na zdravotní problémy, které si sám přivodil. Stěžoval si na cirhózu jater, kterou měl z každodenního pití. Dále trpěl rozedmou plic, kterou mu způsobila léta kouření tvrdých cigaret. Grady měl v klidu zvládnout vykouřit 3 krabičky palmalek denně. Soud ale uznal, že proti tomuto nemá žádný protiargument a dal Grady mu za pravdu, že ve vězení se o člověka, jako je on, nedovedou postarat. Muž byl tedy v roce 1979 odsouzen za vraždu 3. stupně. Po více než 3 hodinách debatování poroty mu byl uložen velmi směšný trest 15-leté podmínky. Někde jsem četla, že se jednalo o 15-letý trest domácího vězení. Po tomto činu se s Gradym Barbara nechala rozvést. Bohužel z nějakého nepochopitelného důvodu se k němu ale vrátila jeho první manželka, Mary Teresa. Netuším, co jí k tomu vedlo a sama prý řekla, že to byla její neutuchající láska k humřímu chlapci. Gradyho únik trestu ale způsobil to, že se muž cítil nepřemožitelný a nepolapitelný. Říkal si, že mu projde úplně všechno. Mary Grady mu řekla své druhé ano v roce 1989 a velmi toho později litovala. Choval se hůř než kdy předtím. Tou dobou už měl i svá vlastní vnoučata a ta byl také. Své ženě říkal věci typu zabil jsem jednou, klidně zabiju po druhé. Při jedné z hádek se matky zastala dcera Katy, která v té době byla 7 měsíců těhotná. Snažila se otci v bití matky zabránit tím, že mezi ně postrčila jeho invalidní vozík. Bohužel nakonec to toho dne schytala nejvíce. Grady ho vůbec nezajímalo, že je jeho dcera těhotná. Toto fyzické a psychické trauma u Katy vyvolalo předčasný porod. Vše nakonec dopadlo dobře a dítě i ona byly v pořádku. Miminko, dcera Misty, se ale mimochodem též narodila s ektrodaktylií. Katy svého otce později nazvala satanem. Mary uvedla, že jí Grady napadal a znásilňoval. V roce 1992 se jí pokusil udusit polštářem. Jednoho rána se probudila a Grady, opojený whisky, své manželce u krku držel řeznický nůž. Řekl jí, jednoho dne zabiju tebe i tvoji rodinu. Potom nůž odhodil na podlahu a odplazil se pryč. Mary si opět uvědomila, že takhle to dál nejde a musí jednat a v následujících týdnech se obrátila na svého 12-letého syna Harryho Newmana III., tedy toho, kterého měla s tím Liputem. Omlouvám se, pokud proto existuje lepší výraz. Její syn byl sice normálního vzrůstu, ale IQ měl podprůměrné. Konkrétně to prý bylo 79. On také účinkoval v rodinné show a v průběhu představení si zarážel hřebíky do nosu. Jak jsem řekla, jeho matka se na něj obrátila a dala mu 1500 dolarů s tím, aby našel někoho, kdo Gradyho zabije. Newman se obrátil na svého spolužáka, souseda a kamaráda Christophera Wyanta, který měl známosti v lokálním zločineckém gangu.
A tak byl Grady 29. listopadu roku 1992 zavražděn. Policie na místo činu dorazila až následující den 30. listopadu v ranních hodinách potom, co je tam zavolala Gradyho rodina. Policisté se nejdříve domnívali, že šlo o loupežné přepadení, které se zvrtlo ve vraždu. Po prozkoumání místa činu ale zjistili, že ke krádeži nedošlo. Gradyho tělo se navíc našlo v sedačce a vypadalo to, jako by se vůbec nebránil a útok vůbec nečekal. Navíc to vypadalo, jako by Gradyho smrt jeho rodinu vůbec netrápila. Nebyli samozřejmě nadšení, ale ani ne nějak extra smutní. Harry se musel podrobit testu na detektoru lži. Tím vůbec neprošel a nakonec se ke všemu přiznal. Vypověděl, že si mu jeho matka na Gradyho stěžovala a bála se, že ji zabije. On věděl, že je to opravdu reálná hrozba a naznal, že jediné východisko z této svízelné situace je Gradyho smrt. Jelikož ale nebyl schopen čin spáchat sám, obrátil se na svého přítele, Chrise Wyanta. Později se došlo k závěru, že si 17-letý Wyant vzal semiautomatickou zbraň, kterou mu obstaral nějaký jeho kamarád. Vešel do přívěsu, když zrovna Grady seděl na té sedačce, sledoval televizi ve spodním prádle a kouřil cigaretu. Wyant mu zasadil hned několik střelných ran do zadní části hlavy, čímž ho okamžitě usmrtil. Grady se dožil 55 let. Chris svoji úlohu v této vraždě nijak neskrýval a okamžitě se přiznal, že čin spáchal. Uvedl, že zoufale potřeboval peníze, které za to obdržel. Chris byl odsouzen ke 27 letům za mřížemi. Harry na to vše doplatil úplně nejhůř. Na svoji obhajobu tvrdil, že zločin spáchal pouze z toho důvodu, že chtěl pomoci své matce. O jeho trestu porota u soudu v roce 1994 rozhodovala přes celou hodinu a nakonec byl odsouzen na doživotí s tím, že o podmínečné propuštění mohl zažádat nejdříve po 25 letech trestu. Soud to bral tak, že Harry byl mozkem celé operace. To on údajně přišel s tím nápadem Gradyho zabít. Domluvil vraha a předal mu i peníze. Jeho matka Mary Teresa si vysloužila 12 let ve vězení. Někde jsem se však dočetla, že to bylo 43 let, což je podle mě blbost. Mary celou záležitost chtěla zmírnit tím, že u soudu tvrdila, že si manželovu vraždu objednala jako sebeobranu. Bylo podle ní jen otázkou času, kdy on zabije ji. Ale aby k této skutečnosti soud mohl přihlédnout, musela by Mary být přímo v době vraždy v ohrožení. Přímo v té době by ji musel Grady napadnout a to se nestalo. On si v tu chvíli zrovna jen klidně seděl v křesle. Když jí byla u soudu položena otázka, proč svého manžela nechala zabít, odpověděla, že neměla jinou možnost. Nemohla se s ním znovu rozvést a opustit ho, protože Grady by ji nikdy nepřestal hledat a potom, co by ji našel, by ji zavraždil. Dále uvedla, že jejím cílem bylo ochránit i celou rodinu a to by se jí také nemohlo povést tak, že by s ní utekla, protože kvůli svému postižení její děti a vnoučata budili pozornost na každém kroku a právě kvůli tomu by se dali snadno dohledat a lokalizovat. Podle Mary neexistovala jiná možnost a Grady musel zemřít. Na pohřeb humřího muže se i přes jeho slávu dostavilo pouze 10 lidí a všichni odmítali nést jeho rakev. Kde přesně se nachází jeho hrob, se neví, protože nikdo nehodlal za pohřeb a náhrobek zaplatit. Na jeho rakvi údajně spočinula jenom jedna jediná květina. Jeho tělo pravděpodobně leží v některém z anonymních hrobů. Mary nakonec za mřížemi strávila jen necelých 6 let a byla propuštěna v roce 2000. Její syn Harry, který dostal do životí v roce 2014, ve vězení zemřel. Chris, tedy ten vrah, kterého si rodina najmula, byl propuštěn v roce 2009.
Ten si tedy odpikal něco kolem necelých 15 let. Katie a její nevlastní bratr Grady dnes údajně přežívají jenom na invalidním důchodu a nedaří se jim příliš dobře. Vypadá to, že Grady se navíc stále živí i vystupováním ve freak show. Našla jsem o něm nějaké články, rozhovory a fotky. Na jedné z nich je zvětšněn se svojí přítelkyní, která má velmi dlouhé zrzavé vousy a sama v představeních také vystupuje. Umístím sem také fotku, na které můžete vidět, jak velké ty ruce Grady má, takže si asi dokážete představit, jak hrozné to muselo být, když jeho otec byl své oběti. Mary se po svém propuštění z vězení opět usídlila ve městě Gibsonton, kde ale nebyla příliš dobře přijata místními. Osud rodiny Stylesových je neskutečně smutný. Podle mého názoru je hrozné, že tyran, který v podstatě celý život byl svoje děti, manželku a později i vnoučata, dostal za vraždu mladého hocha jenom 15 let podmínky a nestrávil ani jeden jediný den ve vězení. Na druhé straně, když někdo zabije jeho jenom proto, aby ochránil sebe a životy svých blízkých, vyslouží si trest doživotí. Já neříkám, že ten nájemný vrah neměl být potrestán. Určitě měl být. Ale nemyslím si, že Harry měl dostat doživotí. Přijde mi to dost nefér. A nechápu, že se soud nerozhodl jinak, když hned několik nevinných lidí vypovídalo v prospěch obžalovaných. Uváděli, že by Grady opravdu dříve nebo později někoho zabil znovu. V minulosti to už udělal a neustále vyhrožoval, že se celá situace bude znovu opakovat. Dejte mi vědět, co si o tom celém myslíte vy a pokud se vám toto video líbilo, dejte mu prosím like. Pokud vás zajímá, o čem si budeme povídat příště, nezapomeňte odebírat můj kanál a zapnout si upozornění na nová videa kliknutím na ikonu zvonečku. Pokud se chcete dozvědět více o tématu a času vydání dalších příběhů, můžete mě sledovat na Instagramu. Profil nese název krimi.příběhy. Odkaz vám umístím do popisku pod videem. Tam také najdete odkaz na stránky, na kterých mě můžete v mé tvorbě podpořit. První stránkou je můj Patreon, kde se můžete stát mým patronem a získat za to super benefity, jako například poděkování ve videu nebo dřívější přístup k videím. Pro některé patrony je totiž uveřejňuji s předstihem. Další stránkou je Buy Me a Coffee, kde mi můžete zakoupit kafíčko. Na závěr bych tedy chtěla poděkovat všem, kteří tak již učinili. Mockrát děkuji i mým patronům. Jmenovitě jsou to Tomáš, Kateřina, Vendula, Lukáš a Martina Sládková. Mé díky patří i patronům, jejichž jména jsem umístila na obrazovku a taky těm, kteří si přejí zůstat anonymní. Vaší podpory si moc vážím. Děkuji, že jste se na video dodívali do konce a budu se na vás těšit u dalšího příběhu.